Televize Light Channel uvádí Trojandělské poselství. Vytrvalost svatých. Modleme se. Náš milující nebeský Otče, jaká radost a přednost je, když můžeme přicházet denně před Tvůj trůn a otevřít Tvou svatou knihu a slyšet Tvůj hlas, který k nám promlouvá ve službě Ducha Svatého. Prosíme Tě, aby když budeme studovat o trpělivosti svatých, abys nás učil, co se naučit potřebujeme, protože víme, že brzy se na náš svět snesou neuvěřitelné události. A my potřebujeme tu neotřesitelnou, nezlomitelnou víru, proto abychom tímto obdobím prošli úspěšně. Prosíme Tě tedy, Pane Ježíši, o božské vedení v našem studiu a děkujeme Ti za vyslyšení naší modlitby, kterou se modlíme v Ježíšově jménu. Amen. Ve Zjevení kapitole 15 a verších 2 a 3 najdeme popis skupiny svatých doby konce, kteří zvítězili nad šelmou, jejím obrazem, jejím znamením a nad číslem jejího jména. Rád bych na začátku dnešního studia přečetl tyto verše, Zjevení 15, verše 2 a 3. Uviděl jsem něco jako skelné moře smíšené s ohněm a ty, kteří vycházeli vítězní z moci té šelmy, z moci jejího obrazu i z moci čísla jejího jména, stáli na skelném moři, měli boží harfy. Tady vidíme, že tato skupina zvítězila nad šelmou, jejím obrazem, jejím znamením a číslem jejího jména. Samozřejmě zde přichází otázka, jak tato skupina svatých, žijících svatých do příchodu Ježíše, jak oni zvítězili nad šelmou a jejím obrazem a jejím znamením a číslem jejího jména. Jak čelili této neuvěřitelné krizi na planetě Zemi? Odpovědí je, že prožívají to, co Bible nazývá trpělivostí svatých. Toto vyjádření trpělivost svatých se objevuje dvakrát v knize Zjevení na dvou velmi důležitých místech. Prvním místem je Zjevení 13 a verši 10. Pokud se na to chcete se mnou podívat, je to Zjevení 13 a verš 10. A mimochodem, tento verš přichází těsně před pasáží, která mluví o poslední zkoušce nad šelmou, jejím obrazem, jejím znamením a číslem jejího jména. Jinými slovy, tento verš uvádí poslední krizi. A chci, abyste si všimli, co tam je. Kdo odvléká do zajetí, půjde do zajetí. Kdo zabíjí mečem, musí být mečem zabit. Zde jest vytrvalost a víra svatých. A pak od 11. verše máte šelmu vystupující ze země. Má dva rohy jako beránek, ale mluví jako drak. A stává se pronásledující mocí. Všimněte si tedy, že zde popsanou vytrvalost svatých vlastní tato skupina těsně před krizí doby konce nad šelmou, jejím obrazem a znamením. Druhá zmínka tohoto vyjádření vytrvalost svatých, kterou v knize Zjevení najdeme, je ve Zjevení 14 a verši 12. Podívejte se se mnou do Zjevení 14 a 12. verše. Mimochodem, toto je závěr trojandělského poselství. Pokud si přečtete předchozí verše 9 až 11, dozvíte se o uctívání šelmy jejího obrazu, přijetí jejího znamení a čísla jejího jména. A hned po trojandělském poselství čteme tato slova. Zde je vytrvalost svatých, kteří zachovávají boží přikázání a Ježíšovu víru. Takže vidíte, že vyjádření vytrvalost svatých ve verši 11 se objevuje těsně před popisem krize doby konce. Ti, kteří projdou tímto obdobím, musí mít vytrvalost svatých.
Zjevení 14.12, poté co se píše o šelmě, obrazu a jejím znamení, říká, že tu musí být skupina, která bude mít vytrvalost svatých. Takže zjevně se vytrvalost svatých odkazuje na skupinu doby konce, která vlastní tuto specifickou vlastnost. Měli bychom si teď definovat nějaké termíny. Za prvé bychom si měli definovat slovo vytrvalost. A poté se samozřejmě podíváme na to, kdo jsou ti svatí. Slovo vytrvalost je v Novém zákoně pod řeckým slovem hupermone. V Novém zákoně jsou dvě primární slova, která vytrvalost vyjadřují. Jedno je přeloženo v Bibli krále Jakuba jako dlouhodobé utrpení. To je řecké slovo makrotumia. To znamená dlouho trpět. Toto slovo ale v těchto dvou pasážích použito není. Slovo, které je použito, je hupermone. Dovolte mi to říci, co to znamená. Znamená to vydržet tam, bez ohledu na to, co to stojí. Vytrvat, přetrvat, být pevný, být nezávislý, neústupný a vzdorovitý tváří v tvář útočnému neštěstí. Jinými slovy, toto slovo není o tom jen tak sedět a říkat si, dobře, budu trpělivý. Ne, toto je aktivní vytrvalost. Toto je odolnost nebo houževnatá vytrvalost. Mimochodem je to stejné slovo použité v Matouši 24, kde Ježíš říká, kdo vytrvá do konce, bude zachráněn. Toto je tedy aktivní vytrvalost. Je to vytrvalost lidí, kteří jsou pevní, nezlomní ve víře a ve své důvěře Bohu. Otázkou teď je, kdo jsou ti svatí, protože je zde vytrvalost svatých. Kdo jsou ti svatí? Víte, podle toho, k jaké skupině křesťanů hovoříte, budou chápat slovo svatí odlišně. Víte, pro některé jsou svatí všichni, o kterých se mluví v Kalifornii. Vypadá, že je tu svatý v každém kalifornském městě. Takže si myslí, že tito svatí jsou hrdinové, nádherní křesťané křesťanského období. Ale v Bibli svatí představují primárně, konkrétně v Danieli a Zjevení, ty, kteří jsou pronásledováni malým rohem, šelmou a nevěstkou ze Zjevení 17. Jinými slovy, nejsou svatí jakoukoliv skupinou. Jsou to ti, kteří byli pronásledováni těmito mocnostmi doby konce. Chci přečíst několik citátů z písma, abyste to sami viděli. Podívejte se do Daniele kapitoly 7, verše 21 a 22. Definujeme si svaté. Svatí jsou ti, kteří trpěli pronásledování od šelmy malého rohu a kteří budou trpět pronásledování od nevěstky té odpadlé církve. V Danieli 7, verši 21 se píše, přihlížel jsem, jak onen roh vede válku s kým? Se svatými. A jak je přemáhá. Takže svatí jsou Božím pronásledovaným lidem. Podívejte se do Zjevení 13 a 7. verše. Tam se mluví o šelmě, což je to samé jako malý roh. Je tam napsáno toto. A bylo jí dáno, to je šelmě, aby rozpoutala válku proti komu? Proti svatým. A aby je přemohla. Znovu tedy svatí jsou ti, kteří jsou pronásledováni. Ti, kteří jsou pronásledováni malým rohem nebo šelmou. Podívejme se do Zjevení kapitoly 17 a verše 6. Zjevení 17, verš 6. Je psáno, uviděl jsem tu ženu. To je žena nevěstka, takže to odpadlá církev. Uviděl jsem tu ženu s pitou krví koho? Svatých. Tady je to znovu. A krví Ježíšových mučedníků. Velice jsem užasl, když jsem ji uviděl. Mou otázkou tedy je, když se ve zjevení mluví o vytrvalosti svatých, je to odkaz na skupinu lidí, kteří musí mít vytrvalost, protože jsou pronásledováni. Ano. V kontextu proroctví je toto pronásledovaná skupina. Také víme, že v písmu svatí a žena reprezentují to samé. Povím vám, jak to určujeme. V Danieli 7 jsme právě četli, že malý roh pronásleduje svaté. Četli jsme, že šelma ze Zjevení 13 také pronásleduje svaté. A jak dlouho malý roh, jak dlouho šelma, jak dlouho pronásledují svaté? Dobře, čas, časy a polovinu času. A ve Zjevení kapitole 13 je to po dobu 1260 dní. Nebo období 42 měsíců.
Jinými slovy, malý roh a šelma pronásledují svaté po dobu 1260 let. Je ale zajímavé vidět, že ve zjevení kapitole 12 je napsáno, že drak pronásleduje ženu po dobu 1260 let. Zeptám se vás tedy, jsou svatí a žena to samé? Absolutně, protože malý roh a šelma pronásledují svaté, zatímco je nám také řečeno ve zjevení 12, že drak pronásleduje ženu. Takže svatí jsou ženou. A žena reprezentuje co? Žena představuje konkrétně církev. Chápete tedy, o čem mluvíme, když se zabýváme slovem vytrvalost? Jedná se o boží lid, který je pronásledován šelmou a nevěstkou a malým rohem a oni musí mít neuvěřitelnou výdrž, neuvěřitelnou, neotřesitelnou a nezlomitelnou víru proto, aby stáli pevně a neuctívali šelmu a nepřijali její znamení nebo číslo jejího jména. Já věřím, že Ježíš vyprávěl podobenství, které ilustruje, co se míní vyjádřením vytrvalost svatých. Toto podobenství najdeme v Evangeliu Lukáše. Lukáš kapitola 18 a verše 1 až 8. Jen to podobenství přečtu a chci, abyste pozorně poslouchali, protože budeme potom studovat každý verš zvlášť. Lukáš kapitola 18 verše 1 až 8. Tady Ježíš popisuje toto období, kdy boží lid, svatí, bude muset mít tuto vytrvalost svatých, tuto neotřesitelnou, nezlomitelnou, pevnou víru a důvěru tváří v tvář tomuto strašnému pronásledování. Je to napsáno. Vyprávěli jim také podobenství, aby viděli, jak je třeba stále se modlit a neochabovat. Říkal, v jednom městě byl soudce, který se Boha nebál a z člověka si nic nedělal. V tom městě byla vdova, která k němu chodila a říkala, zastaň se mě proti mému odpůrci. Ale on dlouho nechtěl. Potom si však řekl, i když se Boha nebojím a z člověka si nic nedělám, zastanu se té vdovy, protože mi působí mnohou nesnás, aby mě nakonec nepřišla spolíčkovat. Pán řekl, slyšte, co říká ten nespravedlivý soudce. Nezastane se Bůh svých vyvolených, kteří k němu volají dnem i nocí? Pravím vám, že se jich rychle zastane. Jen až přijde syn člověka, zdali nalezne víru na zemi. Věřím, že toto podobenství popisuje vyjádření vytrvalost svatých. Teď se na toto podobenství podíváme a prostudujeme si ho verš za veršem, abychom viděli, jak se aplikuje zvláště na dobu konce. Začněme prvním veršem. Vyprávěli jim podobenství, aby viděli, jak je třeba stále se modlit. Dvě lekce z tohoto podobenství. Jak je třeba stále se modlit a co? A neochabovat. Jinými slovy by se měli stále modlit a nikdy by to neměli ve své modlitevní zkušenosti vzdát, když k Bohu přichází. Podívejme se teď na verš 2. Tady je podobenství. Říkal, v jednom městě byl soudce, který se Boha nebál a z člověka si nic nedělal. Otázkou je, co v tomto verši reprezentuje soudce. Přátelé, faktem je, že soudce reprezentuje Boha. Povíte si, počkejte, pastore Bore, tady se píše, že se tento soudce nebál Boha ani člověka. Jak může reprezentovat Boha? Způsob, jak tento soudce reprezentuje Boha, je přirovnání způsobem kontrastu. Jinými slovy, nejsou srovnáni jako rovnocení, ale jsou srovnáni kontrastem. Jak půjdeme dále, uvidíme to. V podobenství uvidíme, že ta vdova přichází stále za soudcem a soudce jí nechce dát spravedlnost. Nakonec povídá, abych se jí zbavil, dám jí to, o co mě žádá. A pak v podobenství uvidíme naučení, že pokud tento soudce reaguje na žádost vdovy, aby se jich zbavil, o kolik více odpoví Bůh na naše prosby,
Ne proto, aby se nás zbavil, ale protože nás miluje. Jinými slovy je to porovnání způsobem kontrastu. Nejsou rovnocenní, nejsou stejní. Bůh je nějakým způsobem stejný jako soudce, ale ve způsobu odpovědi je Bůh jiný. Takže je to porovnání způsobem kontrastu. Podívejme se teď do Lukáše kapitoly 18 a verše 3. Takže soudce reprezentuje Boha. Teď se podívejme na vdovu. Je napsáno, v tom městě byla vdova. Otázkou je, koho vdova reprezentuje. Soudce je Bůh a koho reprezentuje vdova? Dobře, co v biblickém proroctví symbolizuje žena? Žena reprezentuje církev, přesně tak. Ale nachází se tato žena v běžné situaci? Ne. Není to běžně vdaná žena. Tato žena je co? Je to vdova. Jinými slovy je bez jakékoliv pozemské podpory. Ztratila vše, co má. To zjistíme, jak budeme studovat dále. Jinými slovy je to žena, je to církev za nevšedních okolností. V knize Zjevení je žena použita jako symbol církve. A žena je pronásledována drakem. Jinými slovy zůstává žena bez podpory. Musí utéci. Nemůže si sebou nic vzít. A v tomto podobenství je popis tohoto období. Je to žena, která reprezentuje církev, ale není to běžná církev. Je to církev, která všechno ztratila a je bez jakékoliv pozemské podpory. Jinými slovy, byla tato žena svým protivníkem vyhnána. A její jediná naděje je zásah soudce v její prospěch. Koho podle tohoto podobenství reprezentuje vdova? Když čtete podobenství, píše se, nezastane se Bůh svých vyvolených? Tak jako se soudce zastal vdovy, tak se Bůh zastane svých vyvolených. Koho tedy vdova reprezentuje? Reprezentuje Boží vyvolené. Podíváme-li se na to z jiného úhlu, tak reprezentuje Boží svaté. Většina teologů, kteří toto podobenství studovali, to vysvětlili tak, že pravděpodobně manžel vdovy měl u věřitele dluh a on zemřel. A dluh nezaplatil. Takže ten věřitel vzal té vdově vše, aby vyplatil dluh jejího manžela. Jinými slovy, byla tato vdova naprosto všeho zbavena. Neměla žádné děti, neměla žádný domov, neměla žádné peníze, neměla žádné přátele. Byla úplně sama a byla všemi zavržena. Neměla žádnou lidskou podporu, protože její protivník ji zcela obral. Přečtěme si nyní druhou polovinu třetího verše v 18. kapitole. Píše se tu, a ona k němu chodila a říkala, zastaň se mě proti mému odpůrci. To sloveso chodila je tu velmi dobře přeloženo. Je to opakovací děj. Znamená to, že chodila stále. Chodívala tam často. Prostě tam nepřišla jednou, aby to tak nechala být. Chodívala tam pořád. Říkáte si, jak to víme? Za prvé řecký slovesný čas je čas pokračující. Ale když si také všimnete verše 5 v překladu Pavlíka, tak je tam napsáno, že soudce říká, zjednám jí právo, aby pořád nepřicházela a netýrala mě. Takže vidíte, že tato žena nepřichází jen jednou, dvakrát a nepoví, tak nic, vzdám to, tento soudce mi nikdy nedá právo. Tak to nebylo. Přicházela stále znovu a znovu, i když byla naprosto bez podpory. Chci, abyste si na této ženě všimli něčeho velmi zajímavého. Tato žena, která reprezentuje církev, naprosto zbavena lidské podpory, měla víru, která byla nezávislá, pevná a odolná, tváří v tvář útočnému neštěstí. Ale v příběhu máme také protivníka. Řecké slovo je antidikos. Otázkou je, kdo je tento věřitel? Koho v podobenství reprezentuje protivník, který jí všeho zbavil a vše jí vzal a nechal jí bez jakékoliv lidské podpory? Kdo je tímto věřitelem?
První Petrova 5, verš 5, používá to stejné slovo k popisu Satana. Podívejme se, co se píše v 1. Petrově kapitole 5 a verši 8. Buďte střízliví a bděte. Váš protivník, Antidikos, váš protivník ďábel obchází jako řvoucí lev a hledá, koho by co? Hledá, koho by pohltil. Kdo je tedy ten protivník, který vdovu o vše obral? Protivník reprezentuje ďábla, protivník reprezentuje Satana. Otázkou je, zda ten soudce i hned odpověděl na žádost vdovy. Ne. Vzdala to? Ne. Jakou měla vytrvalost? Jen si tak sedla a řekla, počkám, až to soudce udělá? Ne. Měla vytrvalou víru, vytrvalou trpělivost, aktivní vytrvalost. Říká, budu za ním chodit, dokud mi nedá právo a nevzdám se. Ale v podobenství je zpoždění. Přečtěme si Lukáše 18, verše 4 a 5. Soudce na její žádost neodpoví hned. Je napsáno, a na čas se mu nechtělo. Je tu zpoždění na žádost ženy? Absolutně. Později však sám v sobě řekl, třeba, že se Boha nebojím a na člověka neohlížím, přece však, protože mě tato vdova nenechává na pokoji, jí právo zjednám, aby pořád nepřicházela a co? A netýrala mě. Dal jí právo hned? Ne. Ve skutečnosti se rozhodl, že jí zjedná právo, aby se jí zbavil. Naslouchá Bůh takto našim prosbám? Říká, unavuje mě to, už jdu? Oni mě prosí, tak jim prostě dám, co chtějí, abych se trochu vyspal? Takový Bůh není. Vidíte, Bůh je přirovnán k soudci kontrastem. V obou případech je zpoždění, ale když soudce nakonec odpovídá, dělá to ze špatného důvodu. Když odpoví Bůh, odpoví ze správného důvodu. Pojďme teď do Lukáše kapitoly 18 a verše 7. Tady je ta hlavní lekce, kterou nás Ježíš chce v tomto podobenství naučit. V 7. verši se píše, nezastane se Bůh svých vyvolených. Takže koho znázorňuje vdova? Vyvolené. Koho reprezentuje soudce? Boha. Nezastane se Bůh svých vyvolených, kteří k němu volejí dnem i nocí? Přicházejí stále? Je toto trpělivá vytrvalost? Je to vytrvalost, která se nevzdává i v nejhorším scénáři? Absolutně. Ale odpoví Bůh hned na jejich prosby? Ne, protože je napsáno, nezastane se Bůh svých vyvolených, kteří k němu volají dnem i nocí, bude s pomocí pro ně otálet? Je samozřejmě mnoho překladů Bible a je zajímavé, jak některé tyto verze překládají toto vyjádření, bude s pomocí pro ně otálet. Anglická verze New International má tento překlad. Bude je odkládat. Znamená to, že je nějakou dobu odkládal? Absolutně. Bude je odkládat. Bible 21 píše toto. Myslíte, že jim bude otálet pomoci? Takže je tu zpoždění. Weymouth překlad říká, i když pro ně spožďuje pomstu. Je tedy jasné, že Bůh bude otálet s odpovědí na prosby svého lidu? V tomto časovém období lidstva? Jistě, že. Podívejme se do Lukáše 18, verše 6 až 8. Už jsme verše 6 a 7 četli. Chci se ale teď podívat na souvislost. Lukáš 18, verše 6 až 8. Pán řekl, slyšte, co říká ten nespravedlivý soudce. Nezastane se Bůh, což je soudce, nezastane se Bůh nad kým? Nad protivníkem, že? Nezastane se Bůh svých vyvolených, to je vdova, kteří k němu dnem i nocí bude s pomocí pro ně otálet, tady máte zpoždění a tady přichází odpověď. Pravím vám, že se jich co? Rychle zastane. Takže i když je tu zpoždění, zasáhne Bůh? A zastane se svých vyvolených a udělá to rychle? Bible říká, že ano. A podívejte, jak ta pasáž končí.
jen až přijde Syn člověka, zdali nalezne víru na zemi. Co Ježíš říká? Říká, jen až přijde Syn člověka, najdu na zemi takovou víru, kterou má tato vdova. A podobenství končí. Teď je otázkou, na jakou dobu se toto podobenství vztahuje. Dobře, musíme se podívat na kontext. Nebudu ale číst všechny verše, protože je jich dost. Ale když se podíváte na verše, které jsou těsně před podobenstvím, což bude Lukáš 17. kapitola a verše 26 až 37. Všechny tyto verše mluví o druhém příchodu Ježíše. A když si přečtete poslední verš, který jsme v podobenství četli, kde se píše jen až přijde Syn člověka, zdali nalezne víru na zemi, závěr podobenství se odkazuje na druhý příchod. Otázkou tedy je, na kdy se toto podobenství konkrétně vztahuje. Není pochyb, že se vztahuje na dobu příchodu Ježíše Krista. Protože pasáž, která je před podobenstvím, mluví o druhém příchodu. Podobenství končí otázkou, když přijde Syn člověka, najde víru na zemi. Takže víme, že toto podobenství mezi dvěma texty, které hovoří o druhém příchodu, se odkazují na krizi, která se odehraje na konci doby. Zopakujme si ty symboly. Soudce reprezentuje Boha. Protivník představuje Satana. Vdova symbolizuje církev. Jakou církev? Církev v době klidu jako dnes? Kde mají všichni dostatek? To určitě ne. Je to církev v katastrofální době. Církev doby konce, uvidíme, že také církev soužení. A také si všimneme, že je tu zpoždění. Ale co Bůh dělá po zpoždění? Bůh odpovídá na prosby svého lidu. Otázkou je, na jakou dobu se toto podobenství odkazuje. Přátelé, nemám pochyb, že tu Ježíš mluví o hrozném čase soužení, které na naši zem přijde. Bude to nevídaný čas soužení, který tu nikdy nebyl. A jen ti, kteří mají vytrvalost svatých, obstojí před šelmou a jejím obrazem a odmítnou znamení dokonce i za cenu smrti. Nebudou hned vysvobozeni. Bude tu zpoždění. Budou muset tou dobou soužení projít, ztratí vše, co mají. A přesto nepřestanou volat k Bohu na modlitbě a prosit ho za jeho požehnání a za jeho ochranu. A za jeho přítomnost s nimi. Mimochodem, většina křesťanů očekává před soužením vytržení. Budete potřebovat speciální vytrvalost a trpělivost, abyste tímhle prošli? Viděli jsme, že po zjevení 13 máte šelmu, obraz a její znamení. Hned za troandělským poselstvím máte co? Odkaz na ty, kteří zachovávají Boží přikázání a mají víru Ježíšovu a ty, kteří mají vytrvalost svatých. Takže se hovoří o těžké krizi, která na svět přijde. A Boží lid bude potřebovat vytrvalost svatých. Ale pokud věříte, že půjdete do nebe před soužením, proč byste se na to připravovali? Vidíte, ďábel je chytrý. Ví, že tu církev bude během soužení. Ví, že budeme potřebovat neotřesitelnou a nezlomnou víru. Ví, že budeme potřebovat vytrvalost svatých, abychom tím prošli a odmítli šelmu, její obraz a znamení, a tak učí křesťany a povídá, neobávejte se toho, to platí pro Židy potom, až bude církev v nebi. A když přijdou do doby soužení, budou naprosto nepřipraveni na krizi, která na svět přijde. Mimochodem, slovo vyvolený použité v podobenství, podíváme se do Matouše 24, 22 a 24, jak je to slovo použito v kontextu závěrečné doby soužení. Matouš 24, verš 22. Píše se, a kdyby nebyly ty dny, podle kontextu jde o soužení, nebyly co? Zkráceny. Nebylo by zachráněno žádné tělo.
Ale kvůli komu? A tady je klíčové slovo podobenství. Ale kvůli vyvoleným budou ony dny zkráceny. Projde Boží lid soužením? Ano, bude zpoždění? Ano, určitě bude zpoždění. Ale zasáhne Bůh a odpoví na jejich prosby? Určitě. Všimněte si verše 24. Povstanou totiž falešní kristové a falešní proroci a budou ukazovat veliká znamení a divy, že by, kdyby to bylo možné, svedli koho? I vyvolené. Znovu to slovo. Na co se tedy to podobenství odkazuje? Odkazuje se na dobu soužení, kterou vyvolení podle Ježíše v Matouši 24 projdou. Vidíte, přátelé, ta vdova představuje poslední generaci žijících svatých, kteří budou zde na zemi. Kniha Zjevení je nazývá 144 tisíc. Budeme mít celou lekci o 144 tisících. Tito lidé následují beránka kamkoliv jde, odmítají šelmu, odmítají její obraz a její znamení, odmítají číslo jejího jména, dnem i nocí volají. Po vysvobození od nepřátel, od protivníka, nevzdávají to, mají neochvějnou vytrvalost, aby čelili této době krize. Zeptám se vás, kdo je v této době protivníkem? Přátelé, protivníkem je kdo? Je ďábel. Vezme Satan na církvi vše, co církev má, co se týče pozemské podpory? Jistěže. Ti, kteří budou v církvi věrní, budou naprosto opuštění. A kdo je toho zbaví? Ďábel je zbaví všeho, co mají, a nebudou mít naprosto žádnou pozemskou podporu. A jak říká podobenství, budou dnem i nocí volat o vysvobození od protivníka, který je o všechno obral. Mimochodem, vyjádření volat dnem i nocí, které je v podobenství, je to samé slovo použité v popisu Ježíše na kříži, kdy volá v intenzivní agónii ke svému otci. Bože můj, proč jsi mne co? Proč jsi mne opustil? Bylo v tomto případě Ježíše zpoždění? V odpovědi otce na prosby svého syna? Absolutně. Řekl, otče, odej mi ode mne tento kalich, pokud je to možné, ale ne má vůle, ale tvá. Vysvobodil ho Bůh z krize? Vyvedl ho ze zkoušek, kterými procházel? Ne, tou krizí musel projít a volal ke svému otci, jako by Bůh neslyšel. Ale nakonec ho vytrhl od nepřítele, když vstal z mrtvých. Je možné, že Boží lid projde podobnou zkušeností, kterou prožil Ježíš v Getsemane? Ano, je. Takovou, kterou Ježíš prožil na Golgotě. Že se budou cítit opuštěni od Boha, že budou pociťovat obrovskou agónii a přesto nebudou vyproštěni z Boží náruče? Je to vůbec možné? Nejen, že to je možné, ale je to přesně to, co se stane. Víte, že Izajáš 54, verše 7 a 8 popisuje toto hrozné období dějin, kdy bude muset Boží lid obstát před šelmou, jejím obrazem, jejím znamením a číslem jejího jména, naprosto opuštěn od pozemské podpory, sami bez nikoho budou volat Bože můj, proč jsi mne opustil? A přesto zůstanou pevní ve víře s Bohem. Podívejme se do Izáše 54, verše 7 a 8, kde Bůh toto období popisuje. Říká, na malou chvíli jsem tě opustil. Jak dlouho to bylo? Na malou chvíli jsem tě opustil. Ale ve velikém slitování tě shromáždím. V návalu rozhorčení jsem před tebou na chvíli skryl svou tvář. Avšak ve věčném milosrdenství se nad tebou slituji, praví tvůj vykupitel Hospodin. Takže toto období bude relativně krátké. Bible říká na malou chvíli. A přesto to bude období ukrutného utrpení a Boží lid nepřestane chodit za Bohem a nepustí se ho.
Dovolte mi se zeptat, kdy se musíme takto naučit Bohu důvěřovat. Pokud se to nenaučíme teď, nikdy si v budoucnu nevytvoříme takovouto trpělivost, takovou vytrvalost, pevnou víru za těch nejhorších okolností v dějinách světa, kdy nebudeme mít pozemskou podporu. Věděli jste, že jsou v Bibli příběhy, které toto období ilustrují? Vzpomínáte si na zkušenost Jakoba, že? Píše o tom Genesis kapitola 32. Bible říká, že se vracel domů po 20 let u Lábana a když se dostal k zaslíbené zemi, doslechne se, že jeho bratr Ezau přichází se 400 ozbrojenci a mají za lubem zničit Jákoba s jeho rodinou. Bible říká, že Jákob byl s rodinou naprosto bezbraný. Neměli nic, čím by se chránili před rozlíceným bratrem. A Bible říká, že se Jákob bál, že se svou rodinou zahyne. Jde tedy na druhou stranu řeky a vylévá své srdce na modlitbě k Bohu a zatímco se Jákob modlí, najednou někdo přijde a chytí ho. A Jákob si nejdříve myslí, že je to nepřítel, možná jeho bratr, a začne se prát a bojovat a zápasí celou noc a Bible říká, že když začalo vycházet slunce, Jákob si uvědomil, že celou noc bojoval s andělem, což není nikdo jiný než Ježíš Kristus ve Starém zákoně. A anděl Páně povídá Jákobovi, dovol mi odejít, slunce vychází. A Jákob ho chytil a povídá, nenechám tě odejít, dokud mi nepožehnáš. A anděl opět říká, nech mě jít, protože slunce vychází. A Jákob říká, v žádném případě, nenechám tě jít, dokud mi nepožehnáš. Dovolte mi se zeptat, trénoval Jákob vytrvalost svatých, měl vytrvalou víru, s kterou přicházel za Bohem? Ano, určitě měl. A pak nám Bible říká, že Ježíš, anděl Páně, mu tam požehnal a změnil jeho co? Změnil jeho jméno. Přečtěme si to. Je to v Genesis kapitole 32 a verši 25 až 31. Mimochodem, víte, jaký bude mít název doba soužení? Je to doba soužení koho? O, proč si myslíte, že je to doba Jákobova soužení? Protože bude podobná zkušenosti koho? Jákoba. A on se nechtěl pustit Boží ruky. Boží lid se nebude chtít pustit Boží ruky, dokud nebudou mít jistotu Božího požehnání. V Genesis 32:25 se píše, pak Jákob zůstal sám. Všimněte si, že tu zápasí sám. A zápasil s ním nějaký muž až do východu jitřenky. Když viděl, že ho nepřemůže, dotkl se jeho kyčelního kloubu. Všimli jste si, že anděl Jákoba nepřemohl? Co tedy anděl dělá? Dotýká se jeho kyčelního kloubu. A Jákobovi se vykloubil kyčelní kloub, když s ním zápasil. Pak muž řekl, pust mě, neboť vyšla jitřenka. Jákob odpověděl, nepustíme tě, pokud mi nepožehnáš. I řekl mu, jaké je tvé jméno? Odpověděl, Jákob. Na to řekl, tvé jméno již nebude Jákob, ale Izrael. Protože si zápasil s Bohem i s lidmi a obstál si. Jiný překlad říká, zvítězil si. Jákob se ještě vyptával. Oznam mi, prosím, své jméno. On řekl, nač to, že se vyptáváš na mé jméno? A požehnal mu tam. Jákob to místo pojmenoval. Všimněte si, s kým zápasil. To místo pojmenoval Peniel. Neboť řekl, viděl jsem Boha tváří v tvář a můj život byl zachráněn. S kým Jákob bojoval? Zápasil s Bohem. Bude Boží lid, který projde dobou soužení zápasit s Bohem uprostřed nejhoršího utrpení světových dějin? Ztratí vše jako vdova? Opuštěn od lidské podpory? Určitě. Toto období je také popsáno v Danieli 12 a verši 1, kde se píše,
A právě v onom čase povstane Michal. Michal je symbolem Krista. Povstane Michal. Ten velký velitel, jenž zastává tvůj lid. A nastane čas soužení, jakému nedošlo, co jsou národem, až do onoho času. A právě v onom čase unikne tvůj lid, každý, kdo se nachází zapsán v knize. Projde Boží lid soužením? Ano, projde. Je napsáno, že bude čas soužení, který tu nikdy v dějinách nebyl. A pak je napsáno, že v té době soužení Bůh svůj lid osvobodí. Takže Jákobova zkušenost je stínem zkušenosti Božího lidu v době konce. Tak jako se Jákob nechtěl pustit Boží ruky, tak se Boží lid nepustí Boží ruky, dokud neodpoví na jejich prosby. V Bibli ve Starém zákoně je další příběh, který toto období ilustruje. Je to příběh Joba. Dovolte mi se vás zeptat. Aplikujeme-li biblické symboly, koho reprezentuje vdova v příběhu Joba? Samozřejmě, že reprezentuje koho? Joba. Ztratil Job vše? Ano. Přátelé, podporu své manželky, zdraví, majetek. Přišel o všechno, že? Byl naprosto opuštěn jako tato vdova. Měl protivníka, který mu vše vzal? Kdo to byl? Ďábel byl protivníkem. Všechno mu vzal. Volal Job dnem i nocí o právo nad svým protivníkem? Ano. A Bůh mu hned odpověděl. Na první modlitbu mu Bůh odpověděl a vše mu vrátil. Ne. Přicházel Job stále za Bohem, aniž by to vzdal? Ano. A co Bůh nakonec udělal? Bible říká, že Bůh se ho nakonec zastal. Víte, víra Joba je ilustrována ve vyjádření, které najdeme v Jobovi 13 a verši 15, kde říká, by mne i zabil, což bych v něho nedoufal. Jinými slovy, měl víru vdovy. Neměl nic, čeho by se držel. Jeho protivník mu vzal všechno. Volal dnem i nocí o vysvobození od jeho protivníka. Bůh otálí, ale nevzdává to. A nakonec Bůh dává Jobovi, co ztratil, a dal mu navíc dvakrát tolik. Jinými slovy odpověděl na prosby svého služebníka. Dostane Boží lid po době soužení mnohem více, než měl na této zemi? Ano, dostane. Protože na věcech tohoto světa tolik nezáleží. Protože, přátelé, všechno zhoří. Je to jen naše víra a důvěra v Boha, která nás přenese dobou soužení, o které Bible mluví. Ve Starém zákoně je další příběh, který ilustruje to samé období. Je jich tam několik. Příběh Jákoba, příběh Joba a také příběh tří mladých mužů v ohnivé peci. Kdo je v tomto příběhu tou vdovou? Ti tři mladí muži, že? Kdo je protivníkem? Dobře, za scénou to bude ďábel, ale kdo konkrétně? Byl to Nabuchodonozor, že? Byli ti to tři mladíci muži modlitby? Měli tuto vytrvalou, neotřesitelnou, nezlomnou víru, tváří v tvář smrti? Ano, měli. A když přišli před krále Nabuchodonozora, Nabuchodonozor říká, víte, že vás můžeme zabít? Řekli, ano, víme, že můžeš, ale Bůh, kterému sloužíme, nás vysvobodí. A vysvobodí nás z vaší ruky, ale pokud ne, přesto mu budeme sloužit. Ať už žijeme nebo zemřeme, máme v tom jasno. Je toto vytrvalost svatých, o které toto podobenství mluví? Ano, je. A odpověděl Bůh hned na prosby mladých mužů? Mohl je Bůh vysvobodit před vhozením do ohnivé pece? Mohl Bůh způsobit Nabuchodonozorovi infarkt?
Ano, mohl. Mohl jim to zjednodušit, aby nemuseli jít do pece. Přesto Bible říká, že i když měli úzké společenství s Bohem a usmyslili si, že budou Bohu věrní navzdory všemu, museli projít ohnivou pecí. Bylo nakonec odpovězeno na jejich prosby? Ano, bylo. A byli Bohem odměněni. I v Novém zákoně máme příklady této doby lidských dějin. Vzpomínáte si na ženu z Kanánu? Nebyla židovka a měla těžce nemocnou dceru. A šla za Ježíšem a povídá, Ježíši, prosím, uzdrav mou dceru. A víte, co Ježíš nejdříve udělal? Pokračuje dál a dělá, jako by nic neslyšel. Ale ona to nevzdává a říká, prosím, slyš mě, má dcera je nemocná, prosím, uzdravi. A pak slyší, jak učedníci říkají, mistře, toto je nepříjemné, pošli ji pryč. Nevím, jak vy, ale v tu chvíli bych hned odešel, ale ona ne. Pořád za ním šla. A pak Ježíš zvolal. Jsem poslán ke ztraceným ovcím izraelského lidu. Teď jsem z toho venku. Ježíš říká, nebyl jsem poslán zachránit Kananejce jako ty. Byl jsem poslán ke ztraceným ovcím izraelského domu. Ale ovečka to nevzdává. Jde stále za Ježíšem. A povídá, pane, prosím, zachraň mou dcerku. A Ježíš říká, není dobré vzít chléb dětem a dát ho psům. Vypadá to, že jí Ježíš řekl, že je pes. Teď jsem určitě z toho venku. Ale tato žena měla víru, která je popsána v tomto podobenství. Věděla, že Ježíš takový není. Odpověď měla zpoždění, ale ona to nechtěla vzdát. Byla její víra odměněna, protože vytrvala? Ano, byla. A samozřejmě tím největším příkladem této doby je zkušenost Ježíše, kdy Ježíš prochází zkušeností zahrady Getsemane. Kdy prosil svého otce, pokud je to možné, aby od něj vzal kalich. Prosím, vezmi ho. Přišel Ježíš o všechno? Ztratil všechno? Ztratil své přátele. Přišel dokonce o své oblečení, protože visel na kříži mezi nebem a zemi nahý. Neměl žádnou lidskou podporu, jeho nohy nebyly ani na zemi. A když byl na kříži, volal ke svému otci, můj Bože, proč jsi mne opustil? Prosil otce, aby ho vysvobodil. Vysvobodil ho Bůh hned? Ne, protože Bible říká, že zemřel, protože bylo zpoždění. Ale byla nakonec jeho víra odměněna před nepřítelem? Ano, byla. Když Ježíš vyšel z hrobu a říká, já jsem vzkříšení a život. Jeho víra a důvěra v jeho otce a jeho stále přicházení k jeho otci byly odměněny. Rád bych přečetl z Židům kapitoly 5 a verše 7. Židům 5, verš 7, kde je popsáno toto Ježíšovo utrpení. Je tam napsáno toto. On ve dnech svého těla, to znamená, když byl na této zemi, s hlasitým křikem a slzami obětoval, všimněte si, modlitby a úpěnlivé prosby tomu, který byl mocen ho zachránit ze smrti. Byl v momentu zachráněn ze smrti? Ne. Byl zachráněn ze smrti, když vstal z mrtvých. Ale bylo mu dovoleno projít zkušeností smrti. Nebyl vysvobozen ze smrti, když ve skutečnosti zemřel ve Velký pátek. A tak se píše, modlitby a úpěnlivé prosby tomu, který byl mocen ho zachránit ze smrti a byl vyslyšen pro svou bohabojnost. Proč Bůh dovolil, aby tím Ježíš prošel? Všimněte si verše 8, ačkoliv to byl syn. Ano, byl to skutečný Boží syn. Je napsáno, naučil se poslušnosti tím, co vytrpěl. Je zpoždění v době soužení požehnáním nebo kletbou?
Musí to být požehnání, protože je to Boží lid, je věrný, je zapečetěn. Bůh je nebude proklínat, ale Bůh ví, že nejlepší odpověď na jejich modlitby je otálet s odpovědí, aby se naučili mu naprosto důvěřovat. Ellen Whiteová říká ve Velkém sporu, že veškerá pozemskost musí být pohlcena. Neříká všechna světskost musí být pohlcena. Říká veškerá pozemskost. Jinými slovy, vše, co je spojuje k planetě Zemi, musí být pohlceno. Jinými slovy, musí být jejich srdce naprosto a celé v nebi. Víte, že Job dobře rozuměl důvodu svého utrpení. Podívejte, co říká v Jobovi 23 a verši 10. Píše, vždyť on, to je vždyť Bůh, zná mou cestu, kdyby mě vyzkoušel, vyjdu jako co? Jako zlato. Takže průchod ohněm je očišťující proces. Podívejte, co je v Izajáši 48 a verši 10. Bůh říká, hle, přečistil jsem tě, ale ne jako stříbro. Vyzkoušel jsem tě v peci čeho? V peci soužení. Rád bych přečetl citát, který je v nádherné knize, kde jsou komentáře k podobenstvím. Kniha Kristova podobenství, strana 175. Někteří říkají, proč bychom měli trpět, proč tolik bolesti? Proč, když se k Bohu modlím, neodpoví na mé modlitby? Dovolte mi, přátelé, něco říci. Když se modlíme a o něco Boha prosíme, Bůh odpovídá jedním nebo třemi způsoby. Odpoví ano, nebo odpoví ne, nebo odpoví počkej. A problém je, že bereme počkej, jako že neodpovídá. Ale Bůh ví, kdy je pro něj nejlépe počkat. Protože se učíme mu důvěřovat. To je důvod, proč dovoluje Božímu lidu projít soužením v době konce. Aby světu ukázal, že i když na ně přijde to nejhorší, o vše přijdou. Protivník vezme vše, co mají. Bůh dokáže vesmíru, že má skupinu lidí, kteří jsou mu absolutně věrní, i kdyby nebe padlo. A výzva ďábla vůči Bohu bude jednou provždy zodpovězena. Bude tu celá generace svatých, kteří budou Bohu věrní za nejhorších podmínek, ochotní čelit dokonce smrti, pokud to bude nutné. Kristova podobenství 175. Pán dopouští, abychom procházeli zkouškami, aby nás očistil od pozemskosti, od sobectví a zbavil naši povahu hrubých, nekřesťanských rysů. Dovolte mi se zeptat, když se zlato zkouší nebo čistí v ohni, co do ohně hodí? Jen zlato? Ne, jsou tam různé kameny, špína. Co se stane se špínou, kameny a vším odpadem? Zhoří to. A co zbyde? Čisté zlato. Ona tedy píše, pán dopouští, abychom procházeli zkouškami, aby nás očistil od pozemskosti, od sobectví a zbavil naši povahu hrubých nekřesťanských rysů. Dopouští, abychom procházeli hlubinami soužení a v nich důkladně poznávali Otce a Ježíše Krista, kterého poslal, abychom v srdci opravdově zatoužili po očištění od hříchu. Tak můžeme vyjít ze zkoušky čistší, svatější a šťastnější. Často vstupujeme do pece soužení, naplněni sobectvím. Když pak trpělivě, všimněte si klíčového slova, když pak trpělivě projdeme zkouškou, budeme vyzařovat Boží povahu. Je tedy utrpení požehnání? Bude zpoždění během doby soužení požehnáním pro Boží lid? Ano, bude. Ale potřebujeme i dnes obstát ve zpoždění v menších věcech našich životů? Ano, toto je, přátelé, příprava. Nenechme se vytočit malými zkouškami a soužením. Víte, můžeme ztratit práci, můžeme mít nějaké rodinné boje a můžeme přijít o peníze na akciovém trhu, cokoliv. Nenechme se z toho všeho vyvést z míry. Důvěřujme Bohu. Přicházejme stále k němu v čase relativní prosperity, protože přijde doba, kdy k němu budeme přicházet v čase těžké krize a nepřátelství. Znovu se tedy ptám, když Ježíš dovyprávěl podobenství,
zakončil otázkou. Jen až přijde Syn člověka, najde víru na zemi? Najde takovouto víru? Víru, kterou má tato vdova? Nebo Jákob? Nebo Job? Nebo tři mladíci v ohnivé peci? Nebo kanánská žena? Nebo Ježíš, který neustával volat? Ježíš řekl, až přijde Syn člověka, najde takovouto víru a trpělivost, vytrvalost na zemi? Na neštěstí podobenství končí otázkou. A vy přemýšlíte, když podobenství čtete, zda odpověď na tuto otázku je ano nebo ne. Bude mít Bůh skupinu na zemi, která bude mít takovou víru, kterou měla tato vdova? Chválím Boha, že odpověď nenajdeme v Lukáši kapitole 18, ale ve zjevení. Dva verše, s kterými jsme dnes začali naše studium. Zjevení kapitola 13 a verš 10. Zjevení 13. kapitola a verš 10. Bude Bůh mít lidi, kteří mají tuto charakteristiku? Absolutně. Je tam napsáno, kdo odvléká do zajetí, půjde do zajetí. Kdo zabíjí mečem, musí být mečem zabit. Zde je vytrvalost a víra svatých. Bude mít Bůh skupinu, která má víru a vytrvalost svatých uprostřed zkoušky? Ano, bude. A jak jsme četli závěr trojandělského poselství, poté, co Bůh mluví o šelmě, jejím obrazu, znamení a čísle jejího jména, nacházíme toto prohlášení. Bude tu skupina, která bude mít takovouto víru? Ve zjevení 14, verši 12 se píše, zde je vytrvalost svatých, kteří zachovávají Boží přikázání a Ježíšovu víru. Jaká je tedy odpověď na otázku, kterou Ježíš v podobenství položil? Najde víru? Najde vytrvalost svatých na zemi? Odpověď v knize Zjevení je hlasité ano. A otázkou je, budeme mezi těmi, kteří mají vytrvalost svatých?